Teleshoppingový prodavač, který vám nabídne samé šuty bez nich. Takže vidíme dva telefony. Víte, jaký je mezi nimi rozdíl? Tento má horší rozlišení, nebo paměť nemá ani Bluetooth, ani spojení k internetu. Prostě úplně šum. Za to tento, ten má paměť 60 gigovou, má Bluetooth, spojení internetu, grafickou kartu, GeForce a ještě všechno, co si představíte. Pozor, ale abyste poštou nedostali nějakou krávu, která vám zabere počítač.